Ahoj, tentokrát jsem se na tuto hru nechtěl podívat z toho, že by mě zaujala, ale hlavně z toho důvodu, že dřív jsem hrál World of Tanks a měl jsem tam víc jak 1000 zápasů, takže jsem byl zvědavý na to, co to je vůbec za hru. A vzhledem k tomu, že se objevila tabletop simulátoru, tak jsem si říkal, že bych se na ní podíval, abych zjistil vůbec, o co jde. Po rychlém prolítnutí pravidel jsem ale bohužel zjistil, že se v podstatě jedná o reskin hry Tanks Panther vs. Sherman a změny, které v této nové edici jsou, tak jsou pouze kosmetický. Změnila se grafika, aby se děla do World of Tanks a přibylo několik nepodstatných věcí. V podstatě pokud byste hráli obě dvě hry, tak a nekoukali na tu grafiku, tak v podstatě nerozeznáte rozdíl. A hra Tanks Panther vs. Sherman je v podstatě X-Wing předělaný do druhé světové války. Už teda v úvodu se musím přiznat, že tuto hru jsem nehrál, ani jsem ji neskoušel rozchodit, jelikož figurkovky se na tabletop simulátoru hrajou podle mého názoru velice špatně. Lepší je, když to máte u sebe na stole. Jelikož přikládání měřítka a zároveň to měřítko natáčet tak, abyste dostali ten modílek tam, kam chcete, je dost nepraktický. A v podstatě to vůbec nepřibližuje tu atmosféru, kterou máte, když ten model je u vás na stole. Ale na druhou stranu zase vlastním původní hru Tanks Panther vs. Sherman. Tam jsem si zahrál několik partií, i když jsem teda z nich nadšený moc nebyl. Tudíž v podstatě to, co budu vyprávět, to, co mi na hře nesedí, je z předchozí verze. Jelikož jsem ale již obětoval čas na prostudování pravidel, tak jsem si říkal, že by nebylo od věci to hodit do videa, kdyby se k tomu dostal nějaký nováček, který by chtěl s touto hrou začít. A zároveň, co jsem koukal, tak na internetu v angličtině nejsou ty návody moc dobrý. Sice můj taky není dobrý, ale je to aspoň v češtině. Takže pojďme si říct, o co se vůbec jedná. V podstatě jde o hru, kde proti sobě hrajou 2 až 4 hráči. Každý hráč ovládá jeden tank. K dispozici jsou 4 tanky. V podstatě ikonické tanky, které jsou i zastoupené ve hře World of Tanks, v počítačové hře World of Tanks. K dispozici máte v základním balení amerického Shermana, britského Cromwella, dále německou Panzer 4 a ruskou T-34. Aby tanky byly na oko asymetrický, tak mají rozdílný staty, plus je možný je dovybavit rozdílnýma upgradeama, po případě ještě posádkou, kdy každý tank má jinak zastoupenou posádku. Tady je například vidět, že do Panzer 4 se vleze 5 lidí, zatímco do T-34 pouze 4. Samotná hra je pak rozdělená na 3 fáze. První fáze je, kdy se tanky pohybují. Manévrujete tak, abyste v druhé střílecí fázi byli v co nejlepší pozici, pokud možno v krytí. A následuje poslední fáze, třetí fáze, takzvaná command fáze, kdy v podstatě sklízíte žetonky, počítáte si vítězné body, snažíte se opravit tank a připravujete se na nové kolo. Pojďme se teda podívat klasicky na setup. Takže hra se hraje na ploše 3x3 stopy, což by mělo být něco kolem 91 cm. V podstatě bych řekl, že se může vzít plocha metr krát metr. Předpokládám, že budou hrát 2 hráči. O to, kdo bude první, se hodí 3 kostkama a ten, kdo vyhraje,
tak získá tento advantage žeton. Hází se tak, že se vezmou tři kostky, hodí se a počítá se, kdo naháže víc kritických znaků. To znamená, v tomto případě hráč nehodil ani jeden, hodil dva hity, jde hráč číslo dvě a v tomto případě nehodil ani druhý hráč, ani jeden kritický hit. To znamená, jede se znova, v tomto případě hodil první hráč tři hity, háže druhý hráč a tento hodil pouze jeden hit. Tudíž vyhrává hráč číslo jedna a ten získává advantage. Následně je potřeba na plochu umístit kartonový terén, který je v krabici. Začíná hráč číslo jedna, veme si první terén jakýkoliv a umístí ho kamkoliv bude chtít. Pak jde hráč číslo dvě, veme si jakýkoliv terén a zase opět ho umístí, kam se mu líbí. Takto se hráči střídají, dokud neumístí všechny terény na plochu bojiště. Jediný pravidlo, které je potřeba dodržovat při umístěvání tohoto terénu, je to, že jednotlivé prvky by od sebe měly být vzdáleny víc, jak je toto měřítko. To znamená, tady to je špatně, je potřeba to dát od sebe trošku dál. Jinak všechno v podstatě sedí. V případě, že se všechny terény umístí, pak manuál říká, že je potřeba házet opět na advantage a ten, kdo advantage vyhraje, tak si může vybrat, jestli bude útočník anebo obránce. Rozdíl je tam v tom, že útočník začíná s advantage žetonem, zatímco obránce si volí, kterou stranu, na které straně bude chtít hrát. V případě, že se hráči již rozdělili na útočníka a obránce, tak obránce si zvolí stranu, například tuto, a útočník pak samozřejmě hraje na protilehlé straně. Tanky se potom umisťují tak, jakou mají iniciativu, to znamená nejnižší iniciativa, která je třeba šestka, když bude hrát Američan proti Angličanovi, tak nejdřív se začíná nejnižší iniciativou, to znamená nejdřív umístí obránce tank Sherman, protože má šestku, a následně umístí tank Angličan, protože má osmičku. A to je v podstatě setup pro první výukovou hru. V případě, že byste nechtěli hrát výukovou hru, tak pak je samozřejmě možný si poskládat jednotlivý čety. Hraje se třeba, jak je ve figurkových válečných hrách zvykem, na různé body. To znamená, první třeba hra se hraje na 50 bodů, standardní hry se potom hrajou na 200 bodů. Ale bohužel, jelikož budete mít jenom základní krabici, kde máte 4 tanky, tak si toho moc nepostavíte. Tam je potom si potřeba dokoupit další rozšíření, například další tanky. Ale jak jsem říkal, toto není náš případ. Momentálně teda vysvětluju první výukovou hru, kdy odpadá vybavování tanků jednotlivými upgrady a posádkou. V této hře teda máte jenom čistě tank, bez nějakých upgradeů a bez nějaký posádky. Pravidla, jak si vybavit tank do pokročilejší hry, vysvětlím, když tak na konci. Ještě než se pustím do vysvětlování samotného hraní, tak bych vysvětlil v podstatě hráčskou desku. Dejme tomu tady na britském tanku Cromwellovi. Takže vemu to ze zhora, odleva. Vlaječka samozřejmě určuje, do kterého státu to patří. V případě výukové hry je to bezpředmětný, ale v případě, že hrajete, že si skládáte svoji tankovou četu, tak je pak potřeba brát, že některé upgrady jsou určené jenom pro Brity. Tady je vidět třeba britská vlaječka.
Takže tento upgrade puding a čaj je možný použít pouze pro Cromwella. Dále teda je název tanku, potom je zde do kterého levelu patří, to znamená do levelu 6. Potom je zde, že to je typ medium tank, v podstatě v základní krabici jsou pouze medium tanky. V dalších rozšířeních je pak možný si dokoupit lehký tank, po případě těžký tank. Dále je zde, kolik tento tank stojí, pokud si budete skládat vlastní četu. Dále je zde firepower, což v podstatě udává, kolika kostkama házíte, když budete střílet. Dále survive abilita vám přidává jednu kostku do obrany. Pak tu máte mobilitu, která vám udává, kolikrát se maximálně můžete během kola pohnout. A nakonec je tady iniciativa, která vám udává, kdy v podstatě přijdete na tah. Dále tu je v podstatě, kolik má tank životů. Například tento snese až 5 zásahů. A nakonec je tady zobrazena jednotlivá posádka, která udává, kolik členů posádky si můžete do tanku dát. V podstatě na jedno místo můžete zvolit jednu kartičku. A na druhé straně pak máte jednotlivé ability, které jsou pro všechny stejný. Například medium tank, který když střílí, tak si může přehodit jednu kostku, na který nic nepadlo. A dále je tu klasický popis, kolik se toho tanku vyrobilo a jakou má historii v druhé světové válce. Jak jsem již říkal, tak hra je rozdělená na tři fáze, pohybová, střílecí a pak command fáze. Pojďme si teda vysvětlit první fázi pohybovou. To, kdo bude první, určuje iniciativa a ten, kdo má nižší iniciativu, tak ten se může hýbat jako první. V tomto případě teda Sherman má šestku, tudíž jde jako první. Pohyb se měří pomocí tohoto ukazatele, kdy vezmete ukazatel, přiložíte ho takto k předu tanku. Tady, jak jsem říkal, tabletop simulátor na to není moc dobrý. Budeme věřit, že to máme u toho tanku. A tank pak vezmete a buď přiložíte takto, aby strana v podstatě, aby tyto strany v podstatě lísovaly a předek byl maximálně po tuto šipku, po tuto hranu šipky. Po případě je možný ještě tank přiložit takto. Co naopak není dovoleno, aby tank byl třeba takhle šikmo přiložený k pravítku. Je vždy potřeba aspoň jednu stranu zlícovat. To znamená takhle, takto. Pokud teda vezmu tu výchozí pozici, tak samozřejmě to pravítko je možný přikládat jakkoliv k přední části. To znamená, můžeme si to natočit tak, aby jsme pak výsledek měli v takové pozici, aby nám tank lícoval s hranou, ale zároveň byl natočený tak, jak my chceme. To znamená třeba takhle. Což teda se mi moc nepovedlo. Vemu to ještě jednou. Dejme tomu, že chceme, aby byl... No, tady to je, jak jsem říkal, velice blbý. Takto. Máme jeden pohyb. V případě, že teda provedeme pohyb, na té hraně je pak samozřejmě možný ho přiložit kamkoliv. Není potřeba ho přikládat k této hraně šipky, ale je možný ho třeba posunout jenom o kousek, aby jenom třeba popojil kousíček. Ale v případě, že chceme cestovat někam daleko, tak samozřejmě
využijeme maximum. Takže to byl první pohyb. V případě, že bychom teda se hýbali jenom jednou, jakože teda můžeme se hýbnout dvakrát, protože tady máme mobility dvojku. Takže v případě, že bychom se hýbnuli jenom jednou, tak vezmeme speed 1 a přiložíme žetonek k tanku, aby jsme věděli, že tento tank se pohnul pouze jednou. Takže v případě, že jsme se pohli, tak jde další tank, který je na řadě v rámci iniciativy. V tomto případě máme jenom dva tanky, ale kdybychom jich měli víc, tak samozřejmě vyhodnocujeme jeden za druhým. Takže teďka jde osmičkový tank. Opět veme si tady tenhle ten ruler a pohne. Tenhle ten se může hýbat třikrát, takže to tady taky i využije. Dva. A tři. A jelikož se teda pohnul třikrát, tak si veme žetonek, který ukazuje, že tank se pohnul třikrát. To, kolikrát se tank pohnul, je pak potřeba vědět, když střílíme, protože nám udává jednotlivý pohyby, nám udávají počet kostek. Ještě k jednotlivým terénům. V podstatě tank se může bez jakékoliv penalizace pohnout do lesa, nemusí tam zastavovat, může pokračovat dál. V případě, že je v lese, tak má ale bonus na krytí. Potom tank může, toto je zeď, takže tank samozřejmě může projet i zdí. V případě, že se pohne skrz tu zeď, tak zeď je v podstatě zbořená a odstraňuje se ze hry. V případě, že se pohne jenom takhle k ní, tak pak má zase krytí. Budovy, to je v podstatě impossible terén, to znamená, není možný vyjíždět do budov, naopak v případě, že se ta by šipka šla skrz barák, tak tank se musí zastavit v podstatě o roh. Není možný projíždět jakoby skrz. Tudíž takto. V tomto případě teda máme už movement fázi za sebou a můžeme přejít na střílecí fázi. Takže pojďme teda na druhou fázi, a to je střílecí fáze. U střílecí fáze nebo u střílení rozhoduje v podstatě jediná věc, a to je line of sight. To znamená, musíte vidět alespoň na tři rohy tanku, na který chcete střílet. Zde, jako u předchozí hry Tanks, v podstatě nerozhoduje vzdálenost, protože se střílí v podstatě přes celou mapu. Jediný, co rozhoduje, když tak, je, kdybyste byli hodně blízko, na vzdálenost tohoto ukazatele, tak pak se to bere jako close combat. V tomto případě by se střelba na Panzer 4 brala jako close combat. Na T-34 už to close combat není a na Cromwella také ne. Pojďme si teda ještě na jednotlivých modelových situacích ukázat, jak line of sight funguje. V případě, že vidíte na tři body tanku, tak zaměřený tank není v krytí. V tomto případě Panzer 4 není v krytí, protože line of sight, který se bere od středu věže, tak v podstatě můžeme protnout přímky k jednomu bodu, potom k druhému bodu a ke třetímu bodu. V podstatě takto
takto a takto. Samozřejmě vždycky by to mělo být uprostřed, tady se to zase blbě kreslí. T34, ta už je v krytí, jelikož můžeme vidět pouze dva body. A to tento bod a potom tento bod. Kdybychom chtěli přímku napnout ke třetímu bodu, tak ten už je v lese a do lesa v podstatě nevidíme, takže ten už je, takže v podstatě celý tank je v podstatě v krytí. To samé platí i pro Cromwella, kdy odsud můžeme dát vidět akorát tento bod a tento bod. Zadní body pak už jsou za barákem a tím pádem Cromwell je také v krytí. V případě, že bychom třeba zde měli takto tank, tak na T34 nemůžeme střílet vůbec, protože nevidíme ani jeden bod. V případě, že bychom viděli třeba aspoň jeden bod, takto, tak na T34 můžeme střílet, ale v podstatě T34 je opět v krytí. A je jedno, jestli ten tank je náš nebo protihráče. To znamená, abych to shrnul, na tank můžeme střílet v případě, že vidíme aspoň jeden roh toho zaměřeného tanku a v případě, že nevidíme tři body zaměřeného tanku, tak tank je v krytí. Jinak ještě les je v podstatě průhledný, nekryje nám střelbu jako budova, tudíž takto můžeme, ještě tady dám pryč pancera, takto na tank můžeme střílet, ale samozřejmě T-34 je v krytí a i kdyby bylo takto, tak na T-34 je možné střílet, ale opět T-34 je v krytí. A samozřejmě, jak jsem předtím ukazoval, i tak to je v krytí, protože zadní dva body v podstatě nejsou jakoby vidět. U zdi je to pak podobný jako s lesem. V případě, že je tank za zdí, tak je v krytí. Ovšem s tím rozdílem, že v případě, že dostane zásah, tak jakoby střela šla skrz zeď a tato zeď se potom rozbila nebo spadla a zeď se odkládá pryč. A samozřejmě následně pak tank už, jelikož už není za zdí, tak ztrácí i krytí. V případě, že jsme teda zacílili na tank, vyhodnotili jsme teda, jestli tank je vůbec možný zacílit, jestli je v krytí anebo ne, tak je potřeba si vzít určitý počet kostek a hodit, aby jsme zjistili, jestli jsme zasáhli, po případě nezasáhli. Kostky mají tři možné symboly. První symbol, kde není nic, ten je na kostce zastoupen třikrát. Dále symbol hitu, v podstatě zásahu, ten je na kostce zastoupen dvakrát. A následně kritický zásah, který je na kostce zastoupen jednou. To, kolika kostkama budeme házet, potom udává firepower, který je zde. Cromwell teda hází čtyřma kostkama a Sherman v podstatě také čtyřma kostkama. To znamená, vezmeme si čtyři kostky a hodíme s nima. Tak momentálně nám padly všechny negativní hodnoty, v podstatě ani nedošlo ani k jednomu zásahu. V případě,
že bychom se vůbec nepohli, to znamená, tank by neměl tento žetonek, tak můžeme všechny faily jednou přehodit, to znamená, hážeme znova. Dejme tomu, že teda žetonek nemáme a hodíme ještě jednou. V tomto případě teda došlo dvouma zásahům. Počet kostek nám může přidávat ještě různý upgradey, které mají na sobě firepower, po případě ještě různý členy posádky. Ale v tomto případě nemáme ani upgradey, ani posádku, takže se tím nebudeme zabývat. V případě, že jsme teda hodili nějaký zásahy, tak je na řadě obránce, který také hází kostkama. A v podstatě obránce si sestaví balíček svých obranných kostek a tam už je to trošku složitější. Tam je potřeba počítat s tím, že maximum kostek, který mám může házet, je 6 a začíná se teda tady touhletou survival abilitou, kdy jednička značí, že má jednu kostku. Dále dejme tomu, že T34 se pohla dvakrát, takže dva pohyby jí přidávají dvě kostky. Dále útočící tank se pohnul jednou, tudíž opět to přidává jednu kostku, to znamená kostku za každou čárku. Tady jsou čárečky a každá čárka značí jednu kostku. A dále si tank T34 přidává jednu kostku za to, že je v krytí. Tu už máme 5 kostek. V případě naopak kostky se odečítají v případě, že bychom byli v close range, což momentálně jsme. Takže jednu kostku mu naopak odebereme. Další kostku bychom odečítali v momentě, kdyby jsme do tanku stříleli z boku. A to, jestli do tanku střílíme z boku, se vyhodnocuje tak, že je potřeba protnout linii, takhle linii předkem tanku uděláme v podstatě přímku, dejme tomu takhle by byla přímka. A v případě, že my bychom byli za touto přímkou, jako je například zde, stačí mít kousíček tanku, tak už v podstatě se jedná o střelbu do boku a v tom případě si obránce opět odečte jednu kostku. Takže v tomto případě obránci zbyly 3 kostky a může házet. Hodil jeden hit, ostatní jsou v podstatě faily. A následně teda potřeba si jednotlivý hody vyhodnotit, to znamená seřadíme si zde hozený hodnoty. Kostky se teda vyhodnocují následně, kdy v podstatě začíná obránce, za každý kritický hit, který on hodil, může zrušit jednu kostku. To znamená, že on touto kostkou, na kterým padl kritický hit, tak v podstatě zruší kritický hit útočníkovi. Další kritický hity už nemá, tudíž hraje útočník a útočník může za každý svůj hit zrušit jednu kostku obránci. Tudíž on v podstatě veme tento hit a vyruší hit obránci. To, co zbyde, se pak vyhodnotí. V tomto případě zbyl jeden hit, tudíž T34 dostane, toto je sice Cromwell, ale nevadí, jeden hit. V případě, že by zbyl kritický hit, tak T34 si tahá jednu kartičku tady z damage decku. Takto. Například zde jí kartička řekne, že tank má zneškoděný pásy a že se nemůže hýbat. Naštěstí kartička je opravitelná, tudíž v kroku číslo 3 bude mít T34 možnost
si tyto pásy opravit, aby byla opět pohyblivá. A nakonec ještě jedna věc, v případě, že tank je buď za zdí, po případě na kopci, to znamená na kopci je v podstatě v krytí, ale zároveň má ještě jeden status a to je takzvaný hull down, tak v případě, že na tento tank střílíte a padnou vám, dejme tomu, tyto hodnoty, dejme tomu, že tady Sherman střílí na Panzer 4 a padnou mu tyto hodnoty, tak díky tomu, že Panzer 4 je hull down, tak je potřeba cancelnout nebo zrušit, odhodit jednu kostku s hitem. V případě, že teda tady by žádný hity nebyly a byly by jenom, nebo že by všechny tři kostky byly kritické hity, což se teda stane velice zřídka, tak není potřeba nic odhazovat, ale jak říkám, v případě, že máte aspoň jeden hit, tak je potřeba jeden hit zrušit. To je jakoby daň za to, že tento tank je v krytí trupem dolů. A to je v podstatě celá střílecí fáze a následuje takzvaná command fáze. A jako poslední teda nastává command fáze. Při této fázi je potřeba zkontrolovat, jestli nenastaly nějaké vítězné podmínky. V tomto případě teda by to znamenalo, že bychom zneškodnili protihráčův tank, ale hra má několik módů, myslím, že čtyři, a v některých módech se třeba zabírá centrální plocha, centrální bod, po případě v jiných módech se zabírají dva checkpointy v protihráčově deployment zóně a tak dále. V tomto případě teda si pouze zkontrolujeme, jestli protihráčův tank není mrtvej, není zneškodněn, není, takže pokračujeme dál. T-34 si může hodit jednou kostkou a v případě, že jí padne hit anebo critical hit, tak si může odstranit jeden v podstatě jednu critical kartu. V tomto případě jí nepadlo nic, takže bohužel T-34 je do dalšího kola nepojízdná. Následně se hází opět třema kostkama na to, kdo bude mít advantage a jako poslední se v této fázi uklízí jednotlivý žetonky, které již nejsou potřeba. A to je v podstatě všechno ze hry. Další teda pravidla už jenom zkratkovitě. Tank, jelikož má otočnou věž, tak samozřejmě může střílet do všech směrů. Jediný rozdíl by bylo, kdybyste si koupili rozšíření s assault gunem, která je zastoupena například tou Tugou 4, která může střílet jenom před sebe. Tam potom byste museli i natáčet tank tak, abyste mohli střílet na hráče nebo na tank před sebou. Další věcí, kterou jsem teda řekl, že zmíním na konci, jsou jednotlivé upgradey. Upgradey, které si vyberete k tanku, tak uchováváte skrytě, to znamená takto, aby protihráč neviděl, které máte. V případě, že se je rozhodnete použít, tak je odhalíte až při použití. Pak už samozřejmě zůstanou odhaleny až do konce hry. V případě, že nějaká abilita vám udává, že máte diskartovat nějaké upgradey, tak samozřejmě i ty, co jsou takhle skrytý, tak jsou vaše upgradey a musíte je, nebo v případě, že byste museli třeba diskartovat všechny upgradey, tak diskartujete všechny i ty skrytý, nejenom ty, co máte už objevený. Některé upgradey mají na sebe vlaječku, to znamená, měly by se používat pouze pro tanky té samé národnosti,
je potřeba si to domluvit předem. Samozřejmě, pokud nechcete, tak můžete si je použít i někam jinam. Třeba tento britský si můžete použít i na německý tank. K dispozici jsou pak tři druhy upgradeů: střelivo, výbava a spotřební materiál, consumable. K tanku je teda možný z těchto tří si vybrat od každého druhu až tři stejné karty, to znamená, můžete mít třikrát náboje, můžete mít třikrát výbavu, po případě třikrát spotřební upgrade. A dále jsou zde pět druhů modulů, v podstatě podvozek, motor, rádio, zbraň a věž. Modul samozřejmě můžete mít pouze jeden, nemůžete mít samozřejmě dvě věže, to nedává smysl, takže od každého typu můžete mít pouze jeden. A jako poslední je možný tank vybavit posádkou. Jak jsem říkal, je možný na jednu pozici mít pouze jednoho člena posádky a musí to být ten samej typ. Zároveň ve hře by měly být ještě nějaký unikátní charaktery. Každý tank může mít pouze jeden unikátní charakter. A nakonec teda ještě o vybavení krabice. V podstatě v krabici by měly být, jak jsem říkal, čtyři tanky, ale měly by být už smontovaný a částečně namalovaný. Samozřejmě, co jsem koukal, tak jsou to jednolitou barvou, tuším, že s nějak s vošem, nějaký maskování tam samozřejmě třeba u Němců není. Je to prostě jenom taková ta klasická khaki, u Shermana je to klasická taková ta zelená a tak dále. Měřítko těchto modelů je 1:100. To znamená, to je důležité, kdybyste si chtěli dovybavit sbírku a chtěli byste ušetřit, protože jsem koukal, že třeba na tlamě SU 100 stojí 290 korun. Pokud ovšem zapátráte po internetu, tak na podobný model narazíte například od firmy Zvezda, který stojí pouze 95 korun. To znamená, v podstatě ušetříte 200 korun. Samozřejmě tento model není slepený ani nabarvený, budete si ho muset slepit a dobarvit. Podobný je to třeba i například s T-34, kde model od Zvezdy stojí 115 korun. Je to teda ruská firma, ale o kvalitu modelu se nemusíte bát. V případě, že budete chtít, tak se můžete podívat na YouTube, kde jsou v podstatě unboxingy, ukázky toho, jak ten model vypadá. Osobně vlastním King Tigera plus zmíněnou T-34 a s kvalitou jsem velice spokojen. Ještě teda na závěr takový rychlý hodnocení. Hra je to v podstatě jednoduchá. Samozřejmě s nějakýma jinýma válečnýma hrama se to nedá srovnávat. Třeba takovýmu bolt actionu, který je sice skirmišovka s pěchotou, ale s tankem můžete hrát také, tak dejme tomu, tomu to nesahá ani po kolena. A samozřejmě takový klasice, jako je třeba Flames of War, což je v podstatě hra na úrovni Warhammeru 40, to znamená s velkým množstvím jednotek, tak tomuto samozřejmě hratelnostně nesahá ani pokotníky. Je tam v podstatě, mezi těmito hrami je v podstatě stejný rozdíl jako mezi Karakem a dejme tomu Descentem. Jo, to znamená, tato hra je spíš karák a ten bolt action je pak descent. Na druhou stranu zase pro hraní této hry si nemusíte vyhrazovat 6 hodin na studium pravidel. Pravidla máte nastudovaný během půl hodinky a můžete začít hrát. Strategicky sice tato hra pak bude plochá, ale je to potřeba brát jako daň za to, že hra je takováhle zjednodušená.
Co bych řekl, třeba prospělo, je určování vzdálenosti, protože zde v podstatě můžete, nebo respektive to, co se dělo v Tanks, že člověk mohl stát na místě a ani se nehnout a pouze házet kostkou a čekat, kdy toho druhého zneškodní. V podstatě to, že jste manévrovali, bylo úplně zbytečný, jelikož jste svým pohybem akorát přidávali protivníkovi nebo respektive obránci kostky do obrany. Tudíž nejvýhodnější bylo zaparkovat někde v coveru a střílet do té doby, než jste se nezlikvidovali. Ale jak říkám, v případě, že někdo je fanoušek World of Tanks, tak v podstatě ani o nějakou složitější hru zájem nemá a myslím, že toto by mu mohlo nahradit momenty, kdy dojde elektřina, nebude moct zapnout PCčko a hrát. Ale samozřejmě s tím rozdílem, že bude muset mít nějakého protihráče, s kterým by pak hrál. Hra má docela, co jsem koukal, příznivou cenu, stejně jako starter kit pro X-Winga, to znamená kolem tisícovky. V základu už jsou 4 tanky, takže v podstatě všechno, co člověk potřebuje pro hraní. V případě, že člověk pak kutil, tak místo těch dřevěných nebo papírových domečků si může udělat nějaký 3D modely. Může si udělat 3D model i tady z lesa, tady i z kopce, z polystyrénu. Prostě může se s tím vyhrát. A následně pak hraní ve 3D na 3D mapě je mnohem atmosféričtější než s těmito papírovými plochými domy. Takže to by tak asi bylo všechno o World of Tanks Miniature Game. A let's play ani dávat nebudu, protože jak jste viděli, tak to měřítko nejde natáčet, tanky nejdou natáčet správně, takže by to bylo akorát tak zoufalství. Tudíž akorát se rozloučím a snad u nějakého dalšího návodu. Na viděnou. Tak čau.